No a co k tomu říct, tenhle vlog neměl být nakupovací a nějak se z něj stal nakupovací. Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Dneska začínáme zase takhle v tom lesíku. Krásně švěteří ptáčci. A dneska snad to bude i líp, i když teď ráno teda 4 stupně hruza. Já jsem odvedla kluky, dneska jsme jeli autobusem na přání kluků a došly mi tablety do myčky a koukala jsem, že v Bile mají nějaký snad v akci. Takže na ně chci mrknout a když tak je koupit, myslím si, že to velký balení by mělo vycházet na nějaké 300, tak to mi dá akorát no, ten jeden bodík, že jo? No, musím uvažovat takto pragmaticky. A ještě něco jsem si říkala, že musím byla koupit. Jo, došly mi odličovací tamponky, takže ty bych ještě se chtěla kouknout. Doufám, že na to nezapomenu, protože já co si nenapíšu, to nevím. A pak poběžím domů zacvičit si. Dneska máme cvičící den. No, a tak. A pak nevím. Teda vím, samozřejmě, pak sednu k počítači a budu pracovat. Tak takhle to dopadá, když jdete pro dvě věci, jo. Takže jednu věc mám a ještě k tomu plnou tašku, to vám ukážu za chviličku. Ty tady ještě poklidím boty a pustím si tu vysavač a dneska teda i s mopováním, protože je to potřeba, nebo teda dost často to dělám s mopováním, ale teď dlouho ne. Teď koukám, že nějaký nepořádek. Já jsem si nachystala to. Šup. I'm starting the cleanup. Pojď makat, chlapče. To tady máme pěkný. Takže já jsem šla hlavně pro ty kapsle do té myčky. Nakonec jsem koupila jinou značku, než jsem původně měla v plánu. Oni tam hrozně moc těch značek měli v akci. Takže jsem vyloženě koukala na to, kolik ta jednotlivá kapsle nebo který značky, který model je nejlevnější. A nechtěla jsem klasický, chtěla jsem prostě minimálně to all-in-one. A nakonec mi to vyšel ten Somat, teď měli v akci tady to velký balení 76 kusů. A já jsem vlastně předtím dodělala tady ten finish 80 a taky power all-in-one. A musím říct, že s tím jsem byla spokojená, myslím si, že ten Somat bude úplně to stejný a byl dražší tady ten finish než ten Somat. Takže uvidíme. Ty kosmetické, ty odličovací tamponky tam měly akorát takový šileně drahý, tak jsem se na to vypadla, protože jich mám ještě pár jakoby takhle v takových těch cestovních taštičkách. Takže to nějak vydržím a koupím si v DMku nebo jinde. Pak jsem brala rohlíky, klasika. Vzala jsem teda i vajíčka, protože jsem si včera dovařila poslední. Pak jsem měla jít akci za 40 korun o půlkilový balení jahod, tak jsem vzala jahody. Pak měli v akci tady to obří balení Actimelu, to děti taky zbožňujou, i manžel, takže jsem vzala. A potom jsem si teda ještě udělala radost, koupila jsem si tady ten výborný rohlík. A co? Balkánský sýr. A to je asi všechno. No i tak jsem tam nechala teda plno peněz. Každopádně to sklidím, oblíknu si pod prdu a jdu cvičit. Just
Tak pocvičí, no. A teď do sprchy. Tak já už jsem si nahodila řasinku a při slíkání po cvičení jsem zjistila, že tu podprsenku jsem měla na ruby. Takže doufám, že to nebylo vidět. Teď jsem si přichystala obývák na to, abych pustila vysavač a jdu pracovat. Tak, než pojedu pro kluky do školky, tak jsem se ještě zastavila sehnat ten dárek, ale skočím i do DMK kouknout, jestli nemají tu dezinfekci, ty odličovací tamponky. A ještě mě napadlo, a já vám to říkat nebudu, nejdřív se kouknu, jestli něco seženu a pak bych vám to řekla. Škoda, že nemají tady tyhle ty bílý, ty by se mi hodily, ty prostě nejdýl vydržej. Dneska padlo velké rozhodnutí, že si koupím nějakou živou kytku. Zaujala mě tady ta kala, líbila se mi, že je bílá. Tak uvidíme, má ráda polostín a ještě jsem si říkala, bych koupila nějaký květináč. Takže uvidíme. Kytku jsem připoutala, aby mi nelítala v autě, tak doufám, že to přežije. No a co k tomu říct, tenhle vlog neměl být nakupovací. Nějak se z něj stal nakupovací, nebo teda takhle. Něco jsem nakoupila, takže vám doma ukážu. Ten květináč jsem nesehnala, buď měli moc malý, nebo moc velký, což mi přišlo zbytečný. Takže si budu držet palce, abych něco měla doma. Nechtěla jsem na to úplně spolíhat a případně prostě budu muset vyrazit zase nahon za květináčem. A jinak, co jsem nakoupila, vám ukážu doma. Tak já vám hned ukážu, co jsem teda koupila. Tamhle vzadu už vidíte tu kalu. Nakonec jsem doma našla takovýhle obyčejný květináč. Bohužel teda tady to hnědý nejde, jakoby je to široký. Nezapadne to až dolů, ale přijde mi, že to není tak špatný. A případně aspoň budu vědět, že prostě širší. No, takže už mi tady dělá parádu, tak z ní mám radost a uvidíme, jak dlouho tu parádu bude dělat. Případně, jestli máte nějaký tipy, tak mi určitě napište. A já jí dám pár týdnů a když u nás přežije, tak bych ještě něco koupila. Říkala jsem si na tu poličku, tam je jakoby víc stín. Tak jestli máte nějaký tip na něco takhle jako spíš nižšího, tak mi dejte vědět. Tak a teď. S Elinkou jsme ráno měli takovou debatu nad tím, že si chce vzít sukni nebo šaty a že k ním nemá žádný boty. A což je pravda, měla taky baleríny, ty už z nich vyrostla. A já jsem žádný jiný zatím nesehnala, něco by se mi líbilo, co by bylo praktický. Musím říct, že když jsem v Deichmannu koukala, baleríny bílý, čistě bílý, mně přijde prostě baleríny nesmysl ji kupovat. Ale víme teď všichni, že je trend bílých tenisek. A mně to přijde takový jako super kompromis. Tak jsem jí koupila bílý tenisky, který vám za chvilku ukážu. S tím, že její jediná podmínka bude, že v nich nesmí hrát fotbal, protože jinak budou okamžitě zničeny. Jsem zvědavá, jak si budou líbit. Jestli si vzpomenu, tak vám to natočím její reakci. Vzala jsem jí velikost 34, stále 800 a snažila jsem se, aby byly trošku něčím zajímavý. Takže jsou vlastně tady takhle stříbrný, tady jsou trošku i flitrový a mají takhle tmavší tu podrážku. Tady sucháč, což si myslím, že se jí dobře bude obouvat a tady to má na gumy. Teď má totiž takovou prazvláštní zapínání a je z toho nešťastné. Takže takhle bodka a uvidíme, jaký to bude. Pak, co jsem byla? Byla jsem v tom DMku, koupila jsem si tamponky, což mám radost, a sehnala jsem tuhle profláklou pěnu na záchod. Takže se těším, až ji vyzkouším. Přemýšlím, že bych ten záchod nechala trochu jakoby zajít, jestli se mi to podaří. Aby tam byla taková ta oranžová, takový ten oranžový, víte, co myslím, jo? A že bych pak zkusila to třeba přes noc jenom nastříkat, jestli to samo zmizí nebo ne. To je jenom takový nápad. Pak jsem se ptala tam paní, protože zase neměli tu dezinfekci. Jak to vypadá s dezinfekcí, jestli jenom není, anebo co se děje. Tak ona mi zjišťovala,
A nejdřív mi říkala, že není, a říkám, to je asi tím, jaký je teď s tím taky boom na Instagramu a všude. A ona říká, že jo, že vždycky, když je něco hit, tak to není. Jako tohle, chtěla mi to doporučit a pak si všimla, že to mám v ruce, takže to bylo docela vtipný. No a zjistili jsme s tou paní prodavačkou, jedna, která musím říct, byla extrémně milá, extrémně vstřícná, a zjistili jsme, že pravděpodobně to vypadá, že budou dělat nějaký nový obal, nějaký vylepšení. Takže už jsou jenom poslední zbytky, koukali jsme v centru a tam já proto nepojedu. Takže pravděpodobně teď budu teda vyhlížet nějakou akci sanitolu, abych po tu dobu, než to zase budou mít, teda zkusila ten sanitol. Protože se přiznám, že už si úplně bez toho nedokážu jako představit, že bych prala. A potom mi dala takovej tip, že si myslí, že bude hit nějaká tyčinka na vlastně tření stehen. Načež já teda s tímhle problém nemám, takže to pro vás neotestuju. Ale zkusím se podívat na internetu. Že tak bych vám tady dala obrázek, jestli to seženu, tu fotku. A vy to můžete otestovat za mě. Říkala, že dokud to nebude tolik profláklý, že to mají, že to teď naskladňujou. Takže jestli máte ten problém, vyzkoušejte. A to je asi k DMku, co jsem vám chtěla říct. A pak co? Pak jsem šla ještě do Pepka, ano, do Pepka jsem šla. Tam jsem pořídila Elince takovouhle lambádu, jsem zvědavá, jestli to bude, respektive jestli to nebude moc velký, protože jsem jí vzala 146, 152. A myslím si, že 134, 140 už jí by mohlo tlačit a to by nenosila samozřejmě. No a pak jsem tam ulovila ve slevě silonky bílý. No a teď mi řekněte, co vaše holčičky nosej v tomhle období, kdy ještě není to na holí nohy za spodek. Já jsem říkala, ať si vezme legíny pod tu sukni nebo pod ty šaty, nějaký prostě jednobarevný. Nebo samozřejmě může mít tříštvrťáky, což ještě teď teda na to úplně není na tříštvrťáky. Možná odpoledne. Nebo já nevím, jako teplý punčucháče mně přijde, jednak si to už moc nelíbí, že jo, klasický teplý punčucháče. Já úplně nevím, takže budu ráda za každou radu. Říkám, ulovila jsem za 30 korun tady tyhle ty bílý. Takže teď mám případně pro ní bílý, protože ty už stejně tam má jedny, ale takový hnusný a malý. No a pak jsem tam ulovila, už mám myslím dvoje, tady tyhle tepláky taky měly ve slevě za 90 korun, jedny jediný, zrovna 116 pro Tomíka, takže jsem ráda. Protože jsem zrovna dneska si říkala, jaký to je hrozný, že vlastně mají jedny tepláky ve školce, náhradní, kdyby se umáchaly, počurali nebo tak. Jedny, teď vlastně bude to období, kdy jedny budou mít jakoby na sobě a druhý budou mít na ven, protože už ty vrchní kalhoty, v nich už by prostě, kdyby přesto měly přes tepláky, jako měly dosud, tak už v tom bude horko. Samotný ty vrchní kalhoty kluci nosit ty nechtějí, nebo minimálně ne se mnou, ve školce občas na nich vydám. Takže to jsou rovnou troje prostě ty pláky, jako a díra každý druhý den. No. Takže jsem z toho otrávená, nevím, teď vlastně běží novej vlog, nevím, jestli mi někdo poradil, co s těma bavlněnýma teplákama za slušnou cenu, ale prostě já jsem zatím pořád nic lepšího, než to Pepko nevymyslela. Tak, a poslední věc, co jsem nakoupila, teda vlastně poslední ne. Teď jdeme na ten dárek, co jsem scháněla. A nakonec jsem si říkala, že bych to udělala tak, že bych koupila jakoby tři dárečky, aby každý z dětí mohlo dát oslavenkyni jeden, nějaký drobnosti. Takže jedno dítě bude mít takhle do vlásku, protože holčička má dlouhý krásný vlásky. Takže tohle se mi líbilo. To bude mít jedno dítě. Druhý dítě bude mít tady tu sadičku s tou Sky a Everest. To stálo 80 korun. Jsou tam nějaký doplňky, prostě taky kancelářský, což mi připomnělo, že jsem potřeba Elince koupit to pravítko Sakryš. No, jsem zase matka roku. No, to je tak, když si nenapíšu seznam. No a od maminky jsem dostala tip, a to nevím, jestli jsem řekla, že to bylo v Kiku, dostala jsem od maminky tip na kabelku. Ukážu vám ji, tady popitková, takový jednoružec, že to má její nejlepší kamarádka, že by si to hrozně přála. Takže to byla jasná věc, jasná volba. A pro vás kabelka stála 150 korun. Takže tahle kabelka 150 korun.
No a to jsou vlastně všechny tři dárky. Já mám ještě nějaký dárkový taštičky po Alince, co dostala, prostě jsou jak nový, takže jsem neutrácela zbytečně za další taštičky a že jich máme pořádnou tunu, protože mě ty taštičky, nevím jak vy, ale je mi strašně líto je vyhazovat. Jako nevidím důvod, proč bych je měla vyhodit, takže po každých Aleštiných narozeninách mi zbyde tuna růžových taštiček, takže jsem ráda, že je můžu takhle poslat dál. Notabene, když vlastně teď bude jakoby potřeba tři, tak tím spíš jako kupovat nový taštičky mě prostě přijde nesmysl. Tak já nejsou zničený, tak si myslím, že klidně můžou být putovní, pokud jako to není, já nevím, svatební dár nebo třeba pro kolegyní v práci nebo něco opravdu takového, když je takhle v rámci rodiny, tak mi to přijde úplně OK. A to je všechno, já teď frčím pro děti a jsem zvědavá na tu Alinku, jak si jí bude líbit ty boty a hlavně jestli budou sedět. Já za maličkou chvíli jdu vystřídat manžela na hřiště, protože manžel jde na noční, takže provedeme střídání dohledu. A tak jsem si ještě říkala, že bych vám řekla takový nějaký zamyšlení nad tím. Viděla jsem totiž na Instagramu nějaký profil. Teď to na mě jako mi nabízí, to asi prostě, nabízí mi to teď profily takový ty sportovní, hodně, že lidi sportujou a snaží se jako prostě mít postavu a tak. No a vyjela na mě nějaká holka, co jim jako cílem je se dostat na 55 kilo. Teď má něco přes 70, jestli jsem to dobře pochopila. Nevím úplně, jak je stará, přijde mi mladá, třeba 20. Ono teď v dnešní době ty holky vypadají trošku jako starší, než jsou, tak třeba jí může být i míň, těžko říct. Ale, a, nebo víc, jenom nemám prostě odhad. Ale mně to přijde, připomnělo mi to totiž moje mládí, v podstatě mládí, kdy jsem si opakovaně každý rok psala do takového sešitku, když jsem si stanovovala tehdy ještě cíle nebo předsevzetí na nový rok, tak jsem si každý rok psala, že chci mít 55 kilo. A tak mi to připomnělo tady tohle z toho. Pak jsem si vzpomněla na to, kdy jsem se na těch 55 kilo dostala, což bylo vlastně třeba půl roku po porodu, třetím porodu, kdy prostě můj hlavní cíl, kromě teda zaopatřit děti, bylo se dostat na to, co jsem, o čem vlastně celý život, v úzovkách život s ním. A víte, jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že o mě okolí mělo strach, že se složím, že se zhroutím, byla jsem chodící kost a kůže. A bylo to prostě špatně. A musím říct, že nějakou dobu trvalo, než jsem se vnitřně smířila s tím, že skutečně váha a číslo na váze je opravdu jenom číslo. Pokud samozřejmě nemáte 90 kg nebo 100, tak pak je asi jasný, že to nebudou těžký kosti, hodně svalů, blabla, že jo. No, ale a tím to nějak jako nesoudím, prostě jenom tam asi úplně jako už nejde říct, že váha je jenom číslo, že jo, tam už je to prostě jasný. Ale já si vlastně celoživotně držím v podstatě nějakou svoji váhu. Měla jsem pár období, hlavně teda poporodních samozřejmě, kdy jsem se jako vychýlila, ale řekněme o 2-3 kila. A o ty 3 se mi to stalo právě před tím rokem, kdy prostě mě to nějak zdravě naštvalo. A uvědomila jsem si, že už prostě mi není 20, že už mi bude za chvíli 38 a že to tělo zkrátka už nemůže fungovat tak, jako celou dobu fungovalo, že se můžu spát od rána do večera v noci čímkoliv, čím chci a bude to stále na stejném čísle. Prostě to tělo řeklo a dost, dám ti to sežrat, jak ty se mnou zacházíš, tak i já si budu přibírat. No a takhle vlastně to začalo celý ten moje najednou nakupnutí a chuť se sebou něco dělat a to cvičení, to, jak jsem tomu propadla, tomu pohybu a tomuhle všemu. No a začala jsem si říkat, jestli ta slečna vlastně má vůbec zjištěno,
Jako jaká je její ideální váha? Jestli to není přesně tady ten nereálný sen, kdy si člověk hrozně přeje nějaké číslo, ale je to vlastně nereálný, protože v případě, kdy sportuje aktivně a skutečně mu ty svaly rostou, tak samozřejmě už v nějakém momentě nemůže prostě třeba mít 55 kilo, když má svaly, jo. Že, nebo si to teda myslím já, tak podle toho, jak jsem ji jako viděla a tak, jo. Že prostě já, kdybych měla svaly, tak vypadám určitě jinak a ta váha je určitě jiná, než když jsem měla těch 55 nebo tehdy snad dokonce 45 kilo, jo. Takže, a to jsem cvičila, ale špatně jsem k tomu jedla, velice špatně, takže to cvičení vlastně jako přišlo docela dost na zmar, bych řekla, protože ty svaly vůbec nepřibývaly. No a já nevím, jestli tohle má hlavu a patu, ale hrozně mi to vrátilo zpět, hrozně mi to vrátilo zpět. A upřímně doufám, že Elenka se nenechá něčím takovým ovlivnit a nebude se hnát za nějakým imaginárním číslem, který je prostě neskutečně zkreslující, protože když dáte vedle sebe prostě holku 60 kilo, sportovkyni 60 kilo, tak ten rozdíl bude prostě obří, jako bude. Co si budeme povídat, takže, no nevím, jako zajímalo by mě, jak ta slečna je vysoká, nepřijde mi úplně nějaká jako vysoká, ale ani žádný úplně jako konstrukční tnítítko. Jsem zvědavá, schválně jsem si jí dala jako follow, budu jí sledovat na Instagramu a jsem na to zvědavá, jestli se jí to skutečně jako splní a jak bude vypadat, protože je velice aktivní, opravdu hodně sportuje a já se přiznám, ne, že bych jí to nepřála, ale přiznám se, že nevěřím tomu, že bude mít 55 kilo. A jestli jo, no neumím si to prostě představit, tak to bude samá kost a šlacha, jinak to prostě podle mě není možný. No. Nevím. No nic, tak jsem se tak jako rozvášnila. Já jsem si říkala, že tohle tak nějak s váma pozdílím, že některé věci prostě mi přijdou takový jako... Nevím, no. Ještě třeba zhubnout 5 kilo, 10 kilo, ale dát si nebo prostě nějaký jiný měřitelný cíl. Ale tohle mě prostě přijde takový, nevím, zvláštní, no. Nevím. A možná je to blbost, jako možná, nebo je to prostě jenom tím, že už na to pohlížím trošku jako jinak, než jsem pohlížela dřív, což jsem vám konec konců řekla, že dřív to pro mě taky bylo jako zásadní. A je to možná něco, čemu si opravdu člověk musí přijít věkem, no. Tak já jí můžu přát jenom štěstí v té její cestě, že jo. No, ale prostě fakt jsem se vrátila o 15 let, 20 let, možná 20 let zpět. A doufám, že Alinka tímhle taky nebude takhle ovlivněná. A to tehda já jsem, když si vzpomenu, či my jsme byli ovlivněni v podstatě ničím moc, protože internet moc nebyl, nevím, no. A přesto jsem byla taky takhle vyblblá, rozhodlá a vlastně každý rok zklamaná, sama ze sebe znechucená, že vlastně jsem to nedotáhla vůbec, vlastně vůbec. Protože, no, když máte tělo, který můžete jíst v podstatě, co chcete a netloustne, tak vlastně kromě toho pocitu, že tam máte těch 55 kilo, vlastně vůbec není jako důvod něco měnit. No. Ještě potom, když vás takhle mám na drátě, tak jsem chtěla říct, že jste se mi u minulého vlogu vyjadřovali k těm uklízecím videím. A já jsem byla velice překvapená, a nemůžu říct ani pozitivně, ani negativně, ale velice překvapená, protože skutečně se moje obava, jestli se to dá tak říct, potvrdila. A to, že se mi tady tak hrozně změnilo už jakoby obecenstvo, že se to přeměnilo z těch, co 90% chtělo uklidy, na opravdu ten lifestyle, na to, co tady řeším úplně běžně, já nevím, tamhle to, tuhle to kraviny, ale prostě běžné věci fungování pětičlenné rodiny,
že už vás ty úklidy většinu z vás, nebo třeba polovinu, nějak zvlášť nezajímají, dokonce některý vyloženě jako o ně nestojíte, nekoukáte na ně, nebaví vás to, otravuje vás to. A to mě teda fakt překvapilo. No. Takže aspoň vím, do čeho nemám vkládat tolik energie, a což je vlastně samozřejmě dobře. A druhá polovina, abych neopomněla, samozřejmě o úklid stojí, akorát klidně jste pro, aby to bylo ve vlozích. Takže já to nějak promyslím, dost často teď ty úklidy dávám i do vlogu, takže možná v tom budu pokračovat a na ty samostatné uklízecí videa se vykašlu, anebo je budu dělat příležitostně méně často, protože vás to vlastně 50% vůbec nezajímá a mě to stojí neskutečný úsilí. A já jsem chtěla dát na YouTube ještě takovou anketu, ale nějakým způsobem se mi to nepodařilo, nevím proč. A měla jsem na vás dva dotazy. Jedna věc je, že jsem přemýšlela nad tím, jestli bych ty videa neměla vydávat místo ráno, večer. Teď to znamená, že by to bylo pořád čtvrtek, neděle, ale místo 8 raní by to byla třeba 7 nebo 8 večerní. Že by to možná jako by pro vás bylo lepší, protože mě tady už sleduje většinou ženský, který už mají děti prostě třeba školkový a vejš, nebo babičky. A přijde mi, že vlastně byste spíš uvítali už jako spíš ten večer, než to ráno. Ale vím, že kdysi dávno jsem se na taky ptala a většině to bylo jako úplně fuk. Takže mi dejte vědět, jestli vám je to fuk, nebo byste spíš ocenili ten večer, anebo spíš to ráno. A druhá věc bylo, že ještě tam někdo jako vznesl takové jako nepřání, ale komentář v tom, že jsou ty videa možná zbytečně dlouhý. A to by mě zajímalo, jestli skutečně jako vám přijdou zbytečně dlouhý, jestli to, že je třeba půlhodinový a vám sebere chuť se třeba na to video vůbec podívat, jestli by pro vás třeba byly lepší 20-minutový jenom, nebo máte spíš radši ty dlouhý, tak to by mě zajímalo. Já se pokusím hodit i tu anketu, ale prostě dneska mi to za boha nešlo. Takže když mi vy napíšete nějaký váš názor, nebo i to, že vám je to úplně fuk, tak je to OK. Já budu za každý ten názor ráda. A já ten YouTube nedělám jenom pro sebe, dělám toho i pro vás. Takže samozřejmě rozhodnu se potom, jak podle toho, jak chci já. Točím si i to, co chci já. Ale váš názor mě jako publika samozřejmě zajímá. Mějte se krásně, dáme si emoji, jaký si dáme emoji. Tulipán, dlouho jsme neměli tulipán, já jsem si dneska v Tesku, když mi přivezli nákup, pořídila krásný fialový tulipány, teda barvu jsem si vybrat nemohla, ale přivezli fialový, ty jsem dlouho neměla. Dělají mi tady radost, a takže vás poprosím o tulipán a samozřejmě komentář, odběr a like. Mějte se krásně a brzy se uvidíme zase u dalšího vlogu. Pa, pa.